Ty přestaň mi volat, je 2:30 ráno a že sakra, sladký sny, kámo, otravný sourozenci, nejhorší, že prostě sourozence se nějak nezbavíš, jo, nebo jeperolík si mekem zrazu další vrát dneska u dalších zpráv po delší době, no vlastně docela kratší, no nic, každopádně, já jsem se na ně velice těšil a pokud víte nebo nevíte, mám sice sourozence, ale nevyrůstal jsem s nima, takže víceméně jsme jediná, takže nemám sourozence, dá se říct, takže dneska se společně podíváme na to, jaký to je mít vztah mezi sourozencema, jak to tam funguje, podíváme se na nějaký nejvtipnější, nejlepší zprávy mezi nima. Snad to nebude 18+. A uvidíme, jak se mají nebo nemají rádi mezi sebou. Bratříci a sestřičky a tady, OK. Můžete mi napsat do komentářů, jestli vy máte nějakého sourozence a uvidíte, jestli tuhle ty zprávy, které tady jsou, které tady mám připravený na vás. Jestli jsou nějak jakože pro vás blízký nebo ne, uvidíte sami. Každopádně, pokud se vám chtěl byste pokračování, víc zpráv mezi sourozencema na internetu. Můžete nechat like, budete mít 30 lajků. Natočíme co nejdřív další zprávy. Každopádně už to nebudete držet, vidíme se na první obrázek, který zní jako dobrý deal, prostě, že zaplatím ti v kuřecích nugetkách za masáž mého krku. A protože, OK, to beru. 10 nebo 20 kousků, 20, to je levnější, asi, hej, kam to bych bral hned? Ježiši, masáž krku, 20 nugetků, to je výhodný, to je výhodná koupě, fakt. Tady to je taky hezký, kámo, masáž za jídlo, prostě pro jídlo, schopný člověk udělat cokoliv, to je hezký, kámo. Upřímně jsem čekal, že budou agresivní na sebe, jsou sourozenci, a oni se takhle krásně domluví, to je super. Že bych si taky pořídil nějakého sourozence, mohl bych si nějakýho koupit, ne? Haha, OK, jdeme dál. Že jsi ta nejlepší sestra na světě, miluju tě. A že, jsi opilej? Ne asi, kámo. To je, jakoby nemám sourozence, ale věřím tomu, že to se jen tak asi nepíše. Z ničeho nic. Jakoby tak často. Tohle to moc často, jakoby jako sourozenci asi nezažijete. Každopádně, hej, vidím tady zatím jenom lásku, kámo. To jak začínáme tuto video? Já jsem čekal, že to budou agresivní zprávy, ale to vypadá celá v pohodě. OK, jdeme dál, co to je? Jaký je heslo od Netflixu? A, heslo je doufám, že umřeš. Díky. OK, beru zpátky. Budou tady agresivní kousky. Jakoby asi nechce, aby usahl na Netflix. Někdy jsou prostě sourozenci asi otravný. Když moji kamarádi měli sourozence a byl jsem u nich na návštěvě a takhle, tak jsem viděl, jak mý kamarádi vychází, nebo nevychází se svýma sourozencema. No, musí to být zajímavý život, ty krásy mít prostě furt u sebe nějakou existenci, která ti krade Wi-Fi, Netflix, všechno možný. Těžko říct, jestli to má být výhod nebo nevýhod, no to je jedno. Každopádně jdeme dál. OK, bráška, tady bráška píše, pardon, 18+, SEX, dneska večer, baby, a že prosím, otazník, a že chceš, mrk mrk, ne, a že co, proč ne, protože toto je tvoje sestra, komu píšeš, a bože, že baby, jdeme spolu dneska spát, incest, hra pro celou rodinu, to je starý dobrý vtip, ale kamo, ne, pardon, OK, tuto veriko, kvůli tomu bude 18+, OK, sorry, každopádně, tuhle ty faily, komu píšeš, že prostě napíšeš někomu mimo, to už jsme taky koukali, ty jsou fakt na prd, ale jako zrovna tuhle ten je takovej agresivní až moc, OK, jdeme pryč. OK, tady píše brácha, že upřímně nevypadám ani trošku jako vy na té fotce. Tady poslal prostě rodinnou fotku a že to je kvůli tomu, že jsi adoptovaný. Který z nich to je? Já nevím, ten vpravo asi. Kdo z nich tam nezapadá? Těžko říct. Nebo jakoby tuhle ta holka nevypadá jako Asiatka, když to vezmu takhle. No offense, ale no, taky to, když ti napíše prostě sourozené, že jsi adoptovaný, že k tomu třeba starší, takže nevíš, jestli jsi nebo nejsi, to je nádherný, no. Jakože na 100% ty nemůžeš být jistý, jestli jsi nebo nejsi adoptovaný, pokud teda nerozumíš nějak tým lékařským věcím, no to jenom, jdeme dál. Moc pěkná zpráva, okej, malá ségra tady, že co děku děláš? Štu si u sebe v pokoji, proč? Můžeš mi donést letní papír? Nevím, zrovna to je dobrá část, že prosím. Kamo, oni nemají toaletní papír v koupelně, asi, vtf. Náhradní role, to je základní životní prostě potřeba, prostě nutnost mít náhradní role toaleťáku u sebe na záchodě, vtf. Každopádně tady bohužel žádný nejsou, takže musí Lil Sis musí pomoct. Lil Sis musí zahodit knížku a zachránit život svým bráchovi, asi, nebo ségře, těžko říct, jdeme dál. OK, dneska jsem chodil po městě s celým prostě čipsem zaseklým na mém tričku. Potřebuju dospěláka, ne asi. Kam se mi stává? Že celý den po městě chodíš s něčím, já nevím, s čím třeba s rozeblým poklopcem, nebo já nevím. No třeba nějakým jídlem ve vlasech, nebo to se mi stalo už mimochodem, že jsem chodil celý den prostě s mňamkou ve vlasech. Ale každopádně, podle mě bychom potřebovali všichni nějaký hlídání, neustálý hlídání, aby náhodou se nestalo to, že prostě najednou budeš mít chips zaseklej u sebe na tričku. OK, jdeme dál. Že opravdu se vzala moji novou sukni a že ne, nenosím tvoje oblečení, tady ségry mezi sebou a že tady ta fotka, a že opravdu
Říkala jsem jim, ať někde neoznačujou, to jsou blbci, ne asi, kamo, vždycky prostě označený fotky na Instagramu odhalí až moc věcí, odhalí hrozný věci, okej, podíváme se, co mám já schválně, co mám já teďko v označených fotkách na Instagramu, okej, fanpage, já v bazénu, tady to vidíte, nějaký koláže tam jsou, tady jsem já v bazénu, to jsem já, zase já, pohodě, okej, já to nemám žádný prasárny, jsem hodnej kluk, tohle je moc super fotka, jo, díky za ní, krásný, jo, okej, radši to zapínám, vypínám, okej, očividně tam mám nějaký prasárny, jdeme dál. A že tak co, je tvoje kamarádka Kate single? A že jo, teďko se rozešla se svým přítelem, počkej, proč se ptáš, že dohodí bráchu a že fuj, jakože ne asi. Já nevím, to je úplně proti srsti, když si vezmu, že bych měl svýho kamaráda, no to je ještě úplně nějaký jiný prostě. Kdybych měl třeba mladší sestru a měl jí dohazovat mýho kamaráda, a kdybych byl holka, měl bych kamarádku a potom, to je prostě úplně divný. Kámo, nechceš spojovat svoje kamarády se svým sourozencem, se vztahem prostě, potom když se rozejdou, tak prostě ztratíš i kamaráda, třeba to ne, to je špatný, velký špatný, ok, jdeme dál. Lil Sis opět, nazdar, malá ségra, že opravdu si dala tu fotku na Facebook a označila si mě tam, smaž to. A že tu fotku, kde vypadám hrozně moc hot, kde vypadám hot af, není šance, že to smažu, ne asi. Prostě lidi, kteří si hodí fotku skupinovou nějakou na svoje sociální sítě, aniž by se vcítili do ostatních, co jsou na té fotce, prostě zajímá jenom to, že oni vypadají dobře na té fotce a ostatní tam můžou vypadat jak chtějí. Tuhle ty lidi jdou do pekla, ok, nedělejte to, kontrolujte si to, ptejte se kamarádů a při nejhorším je prostě odstřihněte, hoďte jim prostě obrázek nějaký přes obličej, nějakýho smajlíka a bude to v pohodě, jo, ok, domluveno. Ok, tady bráška Brosev, že máma se ptá, co chceš z kostko prostě. Kostko je mega dobrý prostě fast food, že jo, akorát prostě tam máš pici a takové věci, a že vy jste fakt šli do kostka beze mě, vy jste šli do kostka beze mě, na jídlo beze mě, ham, a jediný, co dostane na zpátek, je prostě fotka. Ty krása, vypadá to dobře, tady vypadá strašně dobře, kámo, já jsem ještě nejet, já jsem snídal sušenku, ok. Pěkně, jdeme pryč. Má zase jídlo, zase si ubližuju, jdeme pryč o tohle celkově. Ok, ségra, že proč neodpovídáš na telefon? Že přestaň mi volat, je 2:30 ráno a že sakra, sladký sny. No ale jinak, když už jsi vzhůru, můžeš mi říct, co se stalo večer. Kámo, otravný sourozenci. Nejhorší je, že prostě sourozence se nějak nezbavíš, jo, nebo prostě musíš se k němu chovat hezky, k tomu sourozenci, protože jinak on to kecne mámě, rodičům a ty potom tě domluví. Asi, prostě, aby se schoval hezky k sourozenci, takže musíš mu odpovídat atd. Pravděpodobně v tuhle situaci tak ta ségra mu napsala, co se stalo. No jo, jdeme dál. Že ahoj baby, jsi ready na dnešek večer? Že tady je Peter, jsem starší brácha Jenny. Miluješ moji ségru? Jo, jasně. A dokázal bys pro ní vzít i kulku ze zbraně? Jasný, že to je roztomilý, tak pojď k nám k baráku na zahradu za 10 minut. Jo, krásný. Vážně má ten Peter má nějakou zbraň? No jako, hej, starší brácha prostě chce bránit mladší ségru, úplně logicky, takže hej, pokud má zbraň a ty na ní budeš ošklivý, tak prostě bohužel budeš muset dostat bičem, prostě zlej polda, ten brácha musí být zlej polda, ok? No jo, no, jakože když to tak vezmu, tak asi bych taky sám, jakože protechtil, bránil svoji mladší ségru před klukama, protože vím, jaký jsou kluci, asi, chápeme se, nic proti vám, ok? Nic osobního, no nic, jdeme dál. Že ahoj, honk honk, protože zvoní tady, WTF, jak to mám překládat, a že vidím tě, omg, pojď ven, nebo jdu pryč, stojím před barákem a čekám, přestaň ignorovat moje volání, ok, za 10 vteřin jdu pryč, ne asi. Kamo, čekat na někoho, to znám i já a to nemusím mít sourozence, to je taková bolest. A ještě když prostě ho viděl, nebo jí viděl, nebo prostě, celkově čekání je fakt napřed, ale měl bych o tom držet pusu, měl bych o tom být asi sticha, protože já sám jsem hrozně nespolehlivý na to dorazit někam přesně, ale dorazím tam, ok? To je moje speciál, to je moje super schopnost. Mám někam dorazit, tak tam málo kdy dorazím včas, ale vždycky dorazím, vždycky, ok? Nebo občas dám vědět, protože mi je špatně a nedorazím, ale 99%, no nic, nevím, ale nemusím toho kecávat, jo?
Máma chce, abych umyl nádobí. Ty jsi je neumyl týden. Kámo, ne, umývání nádobí, to jsem dělal jako balej, to bylo ne. Kámo, umývání nádobí, když jsi kluk, to je ty krásu, to je pain. Kdo z vás, pokud kdokoliv to z vás dělá teďko, přeju vám, jste silný a vydržíte co nejdýl, ok? Časem si pořídíte myčku určitě domů a budete osvobozeni, ok? Nakládat a vykládat myčku je úplně něco jiného, než drhnout talíř po talíři a hrneček po talíři, víte, co myslím, ok? A že tady je ta zpráva, proč mám prostě mate nádobí, když ty jsi to nemil týden? Protože já jsem to oblíbený dítě, nenávidím tě. No jo, ten nejhorší, kámo, z pohledu rodičů, když máš prostě dvě děti, tak jedno z nich se prostě bude asi cítit, že z toho, že prostě to porovnávání, to musí být hrozný, že prostě ty děti si musí furt jakoby říkat, že koho z nich dvou mají rodiče jakoby radši, to je hrozný, to bych nevydržel. A nesmí to rodiče nějak jakože pokazit, no asi, ok, jdeme dál. Ty jsi vzal můj černý a zlatý prostě náhrdelník, ne, upřímně dej to zpátky, no seriózně, ne upřímně, seriózně dej to zpátky, a že nevzal jsem tvůj stupidní prostě náhrdelník. Máma říkala, že ho viděla v autě, už jsem se koukal do auta, a pardon, už jsem ho našel, ne asi, taky když tě někdo pohrotí, někdo tě extrémně pohrotí a potom vlastně zjistí, že to bylo úplně zbytečný a že nemusel, no pěkně. Ok, mám tady ještě další dva kousky, ještě mám další prostě celý článek připravený, mám ještě víc zpráv, každopádně já myslím, že do jednoho videa, jako takový úvod, to může stačit. Já jsem rád, že jsem mohl nahlídnout takhle do života sourozenců, musí to být hodně těžký, upřímně, ok? Napište mi do komentářů, jestli vy máte sourozence, jestli máte nějaký speciální situace se sourozencema, častý, jako je třeba to, že vám nechci dát heslo na Wi-Fi nebo něco takového, já nevím, upřímně, co se tak děje, ale rád to zjistím, ok? Každopádně, pokud se vám líbilo, můžete nechat like, pokud se pokračování a co nejdřív nějaký další zprávy, můžete nechat 30 lajků, budu vědět, že o to máte zájem, ok? Mrk. Tak tady můžete nechat odběr na kanál, pokud ještě nemáte, plus tlačítko odebírat a vím, že to nechlo, tak tady můžete s dalším kanálům, kamarádky, mějte společně a sourozencům a podívat se společně a říct si, že i když děláte takové blbosti, tak se máte rádi, ok? Děkuji. Jo. Každopádně, pokud vám nestačil ten content a chtěli byste víc hodin content, můžete přijít na Twitch TV Onocancer, kde jdeme každý den loko, budu se vás těšit 18+, ale opatrně. Každopádně, ještě jednou zkrát děkuju, že jste se dívali, no a brzo, za pár hodin do dalšího videa, se vás budu potěšit, mějte zatím krásně a na sklep!